U našeho rozhovoru vítám pana Pavla Loudu, majitele společnosti Loud Auto. Dobrý den. Dobrý den. Vaše firma letos oslaví 25. narozeniny, tak by mě zajímalo, jestli chystáte nějaké speciální oslavy. Tak žádné speciální oslavy nechystáme. Chystáme určitě celou řadu speciálních nabídek pro naše zákazníky. A možná zajímavostí bude soutěž, která bude o nového Kodiaka a ta soutěž vyvrcholí na našem plese v prosinci, kde vyhlásíme, respektive vylosujeme vítěze. A když už se bavíme teda o tom, že Loud Auto slaví 25 let, tak jaké byly začátky vašeho podnikání? Zajímavé, asi nejdůležitější moment v tom podnikání byla doba, kdy jsme začali. To bylo v podstatě po roce 89, což by teda bylo víc než 25 let, který dneska, řekněme, který dneska debatujeme. Nicméně to byl začátek svobodného podnikání u nás a v podstatě za 3 roky potom, v roce 92, tak jsme založili naši současnou společnost, původně se jmenovala Autosalon Louda. A ty začátky byly zajímavé v tom, proč jsme se proto rozhodli taky. A to bylo proto, že jsme chtěli tady v tom uvolněném prostoru začít podnikat v něčem novém, něčem, co jsme měli možnost si okoukat na západ od našich hranic v té době. A to byla právě oblast prodeje a servisu aut, která tady nebyla vůbec rozvinutá a kde jsme viděli ohromný potenciál do budoucna, tak proto jsme se rozhodli právě pro prodej aut. První pobočka byla tady v Choťánkách u Poděbrad. Proč právě tady? V té době jsme nad tím moc neuvažovali, opravdě. Nicméně daleko větší, důležitější otázka je, proč zrovna prodej aut, protože z naší rodiny nikdo neměl žádné historické zkušenosti, praxi v opravárenství nebo v prodeji aut. Nicméně otec, se kterým jsem nakládal firmu, tak byl obchodně založený a ta doba po revoluční v podstatě nás lákala k tomu, aby jsme začali s něčím a vybízelo nás to k tomu začít s něčím, co tady není v Čechách, v České republice, tenkrát v Československu. A vzpomenete si na první auto, které jste prodal? Bílý Škoda Favorit. A vzpomenete si komu? Byl to pán, ale jeho jméno si nespomenu. A když se bavíme teda po těch 25 letech, tak rozhodně tam musel přijít nějaký moment, který bychom nazvali jako nejhorší. Vzpomenete si na nějaký takový? A těžko si vzpomenu těch momentů, které byly, řekněme, napjatý, určitě pár bylo, ať už to byly období krize, kdy naposledy před 8 lety, předtím byla ještě jedna krize, kdy trh v podstatě přestal auta kupovat. Zákazníci, řekněme, obecně zájem o auta pokles. Takže ta doba samozřejmě byla vždycky horší. A na druhou stranu v té době opačně vždycky byl zvýšený zájem o servis těch vozů. Takže v té naší branži auto opravárenství, autoprodeje, tak se tyhle ty dva vlivy dokázaly docela dobře vždycky vyvážit. Třeba ten rok nebyl o nějaké expanzi nebo nebyl o nějakém rozvoji, ale byl o tom, že nedopadl až tak špatně, že se to podařilo
oproti třeba jiným odvětvím, stavebnictví a tak dále, kde když klesne poptávka po bytech, tak většinou ty dělníci nemají co dělat. Tak u nás, když klesne poptávka po autech, tak většinou ty mechanici mají co dělat. Louda Auto v současné době spojuje 8 značek v 8 městech na 10 pobočkách. Plánujete do budoucna ještě portfolio své společnosti rozšířit někam dál? Ať už v značkách nebo v městech? Konkrétní plány vám rozhodně neprozradím, ale nebráníme se rozšířit portfolio případně o další značky. Nevyhledáváme to cíleně, nicméně pokud by taková příležitost přišla, tak o ní uvažovat budeme, ale nebudeme ji za každou cenu realizovat. A když už teda se bavíme o rozšiřování, tak jaké faktory hrají roli v tomto rozšiřování? Je v tom vždycky trochu risk nebo nějaká intuice? Ani jedno. Primárně se snažíme to rozšiřování nebo naše akvizice, které jsme doteď udělali, tak já vnímám jako, nebo snažil jsem se je dělat a věřím, že jsem je udělal tak, aby dával logický smysl a aby to mělo nejenom nárůst objemu, efekt nárůstu objemu, ale aby to přineslo nějaké synergie a případně rozvoj do nových oblastí, který správně řekla třeba ty nové značky, které jsme do té doby neměli. No a poslední pobočka teď je v Praze a já jsem se doslechla, že vy jste nikdy do Prahy nechtěl. Tak co říkáte po teda už skoro roce, co tam ta pobočka je? Jestli se teda to rozšíření povedlo do té Prahy? A já si úplně nemyslím, že bych říkal, že nechci do Prahy, ale Prahu považuji a považoval jsem vždycky za ohromně složitý trh. A budování povědomí na tom trhu, kvalita služeb, všechno spolu nese poměrně velké úsilí. A bohužel v té Praze je otázka ceny dneska na prvním místě, že zatím mnohdy není ta kvalita těch služeb, je bohužel pravda a tam to je ta cesta, kterou my jsme nikdy nechtěli. Takže já se domnívám, že vstoupili jsme do Prahy, pokud jsme vstoupili do Prahy, tak proto, aby jsme tam nabídli služby, kvalitu, já říkám rodinné firmy, kde zákazník zná technika, technik zná zákazníka, rovněž prodejce. Ty vazby se tvoří mezi těmi lidmi, kteří spolu obchodují. A to bohužel v těch velkých firmách v Praze dostatečně dobře není možný. A takže možná to je ten důvod, proč já jsem říkal, že v Praze ten biznis dělat úplně nechci, nebo není zajímavý, ale věřím tomu, že se nám podaří tímto přístupem do Prahy přinést něco jiného, něco, na co jsme zvyklí na venkově, v Děbradech a v jiných menších městech. Clouda Auto také patří carsharingová společnost Car4Way. Tak jak jste vůbec přišel na tuto myšlenku carsharingové společnosti a její zavedení v České republice? Tak já se obecně znám, že carsharing je světový název, anglický název pro sdílení aut. To bylo vymyšleno před více než 20 lety v Americe, na americkém kontinentu. A řekněme postupnými kroky, postupem času, se tahle ta služba posouvala přes západní Evropu, až se dneska posouvá i k nám. A ona souvisí hrozně s mentalitou uživatelů, s mentalitou zákazníků, kteří auta dneska kupují. A určitě je to fenomén budoucnosti,
Nicméně zas bych mu nepřikládal až nějakou nadměrnou hodnotu. Věřím tomu, že pořád bude existovat většina zákazníků, kteří budou chtít auta vlastnit, kteří auta berou jako věc zážitku, emoce. Svezení autem přece jenom je zážitek, není to jenom dojet do práce a z práce. A pak si samozřejmě ten zákazník to auto vybírá, pak si ho definuje, konfiguruje. Samozřejmě si vybírá nejenom podle peněženky, ale i podle toho, jak chce působit, jak se chce cítit, jak si chce zažít tu jízdu, jaký motor mu tomu pomůže a tak dále. A Louda Auto každoročně pořádá hned několik velkých akcí, mezi jednu z nich patří i Louda Racing Camp. A vy se nejen často účastníte, ale často se také objevujete na předních místech. Tak by mě zajímalo, jestli máte nějakou větší závodnickou průpravu. Tak nevím, jestli naši posluchači teď aktuálně ví, co je Louda Racing Camp, takže v krátkosti je to jednodenní pobyt na okruhu v Mostě, kde mají naši zákazníci možnost se svést vozy, řekněme standardními sériovými vozy v těch top motorizacích, které jsou to modely například Octavia RS, Golf R a případně Seat Cupra, případně Audi RS a tak dále. A za ten den tam mají možnost právě si užít, zažít něco, co v běžném provozu není možné. Nemyslím si, že moje výsledky v případě, když se účastním tohoto racing campu, jsou nějaké ohromující, nicméně každý má možnost si to vyzkoušet a jak se říká, nikdo učený z nebe nespad a po nějakém druhém, třetím racing campu věřím tomu, že jeho čas může být vždycky lepší než ten můj. Louda Auto také sponzoruje hned několik sportovních týmů, mezi které patří třeba basketbal Nymburk nebo od minulé sezóny hokejový klub HC Sparta Praha. Tak co vás vedlo k tomu sponzorovat právě tento pražský klub a jak velký fanoušek hokejista? Moc otázek v jedné. Hokej je hokej sport, který jsem 10 let hrál. Myslím si, že je to dneska náš národní sport. Že, neznám, pro mě není výraznější sport, který by proslavil Českou republiku, než je hokej. A proč zrovna Sparta Praha, tak to je ze dvou důvodů. Jeden důvod je ten, že Poděbrady historicky mají nejblíž k Praze. Každý kluk, nebo věřím, že každý kluk v Poděbradech, který hraje hokej, tak měl ambici hrát někdy na Spartě v Praze. A Sparta Praha jako taková je fenomén v České republice a v Praze zvlášť. Že náš vstup do Prahy logicky jsme spojili i s partnerstvím se Spartou. A když ještě zůstaneme u těch 25. narozenin, protože se v automobilovém průmyslu pohybujete už dlouho, tak dokázal byste říct, jak se bude vyvíjet, jestli lidé třeba přestanou kupovat nová auta, jestli se obrátí spíše k operativnímu leasingu nebo právě carsharingu? Tak zhruba před 20 lety jsem byl na veletrhu ve Frankfurtu, byl autosalon ve Frankfurtu a na stánku Mercedesu mě zaujal model Mercedesu na vodíkový pohon. A už v té době existovaly
alternativní pohony, ekologické pohony. Nicméně za těch 20 let to nedošlo tak daleko. Ten vývoj sice už byl hotový před 20 lety, a ta aplikace do běžného provozu, například tohoto vodíkového pohonu, nenastala. A to, co dneska vnímám jako fenomén doby, tak jsou elektroauta, kde bych to přirovnal skoro k závodům ve zbrojení. Automobilky se dneska budou předbíhat a předbíhají se v tom, kdo vyrobí rychleji, efektivněji, levněji auto s dojezdem co nejdelším právě na baterie. A jde to samozřejmě ruku v ruce s dopíjením těch baterií, s celým odvětvím čisté energie, kde fotovoltaické panely, větrníky a všechny tyto elektrické zdroje, ekologické zdroje elektrické energie, tak v podstatě zaznamenali ohromný boom za poslední 10 let a ty auta jakoby trošičku zaspaly. Takže teď můžeme čekat mnoho a mnoho modelů na elektriku. Za nás už dneska v podstatě dokážeme nabízet vozy na 100% elektrický pohon od značky Volkswagen. Jsou to Golf a Up, od Hyundai je to Hyundai Ioniq, a od Fordu je to Ford Focus. Takže těch modelů, které dneska jsou už na trhu, pár je, ale zdaleka to není to, co nás čeká následující, řekněme, 5 let. A co říkáte na další fenomén doby na samoředitelná auta? To spolu trošičku i souvisí. Tam bych byl malinko skeptičtější. Samoředitelná auta budou mít určitě velkou roli v přepravě, zejména nákladní přepravě, ale tak, jak jsem tady už zmínil, auto, mít auto, vlastnit auto je v nějakých emocích a jedna z těch emocí je, že něco ovládáte, že to auto ovládáte, že s ním si děláte radost. A tady v tomhle ohledu se domnívám, že samoředitelná auta pro soukromé osoby, zejména v regionech, jako je třeba Evropa, kde ty vzdálenosti nejsou až tak dlouhý a většina z těch zákazníků našich nejezdí velké dálky, tak tyto vozy vyhledávat nebude. A zase rozumím tomu, že může být Amerika, Severní Amerika místo, kde naopak pro tyto vozy bude smysl, kde si sednete do vozu a pojedete 6 hodin, povezete se jako pasažér maximální povolenou rychlostí, protože to ani nic nejde. A v tu chvíli asi trh pro tyto vozy tam bude. A dokážete porovnat, jaký jsou Češi řidiči za těch uplynulých 25 let a dnes, jestli se to nějakým způsobem změnilo, nebo jaká auta třeba kupovali dříve a které dneska už nekupují? Já bych ani nehodnotil řidiče. Myslím si, že auto dneska patří daleko víc než dřív k běžnému každodennímu životu. Takže určitě jezdíme víc, je to vidět na projezdech těch kilometrů, na vozech. A já bych možná řekl jinou zajímavost. Z mýho pohledu dneska ty auta se v podstatě nekradou. To je taková poměrně pro mě zajímavé zjištění. A je to i tím, že ty automobilky mají takové systémy, takové bezpečnostní opatření, identifikační opatření těch vozů, že v podstatě auta do 3 let stáří nepamatuju, že by někdo našim zákazníkům v poslední době ukradl.
A kdybych se zeptala na váš soukromý vozový park, jestli ho plánujete třeba v nejbližší době rozšířit o nějaký konkrétní model? Já jsem v životě neměl žádný soukromý auto. A čím jezdíte teda? Takže jezdím oblibou, říkám tím, co zbyde. A to znamená, že mě zajímají všechny nové modely, všechny předváděčky, které máme, ty auta já střídám. Takže auto, kterým já jezdím denně, nebo by se dalo považovat za moje soukromí, není. A když bych měl říct, k kterému mám nejbližší vztah, tak za mě to historicky byla Octavia, pak to postupně nahradil Passat, pak to byl Touareg, pak to byl Multivan a teď je to, řekněme, Audi, nějaké sportovní Audi, třeba Audi RS5, se kterým člověk má nějaký vyžití zážitek, právě ten emocionální příjemný pocit. No a když jsem ještě říkala, že Louda Auto spoje 8 značek, tak je v poslední době nějaký model značky, které Louda Auto prodává, který vás opravdu překvapil? V dnešní době mě překvapil velmi příjemně právě nový Golf, elektrický elektrogolf, e-golf, který nově získal udávaných 300 km dojezd na jedno nabití, což už se mně jeví jako velice zajímavé a právě jsem to chtěl vyzkoušet, tak jsem absolvoval takovou středně dlouhou cestu a musím říct, že asi 300 km nedojede, ale věřím, že s přehledem ten dojezd bude přes 200, 220 km na jedno nabití, což už si myslím je velice zajímavý. Ale daleko zajímavější je pocit jízdy v tom autě. A neslyšíte absolutně žádné hluky motoru, slyšíte jenom aerodynamiku vozu a to chování, ten pocit z toho, je to něco jiného a věřím tomu, že to je i to bude i zajímavý, atraktivní pro naše zákazníky do budoucna. Pamatujete se na nějaké uvedení nového modelu, které vás ohromilo nebo šokovalo? Nejvíc pro mě bylo uvedení nového modelu Passat B5, který byl revoluční v tom, že měl pohonovou jednotku konstrukci totožnou s vozy Audi, což na tu dobu bylo poměrně revoluční řešení ve značce Volkswagen. To auto získalo úplně jinou dynamiku, získalo ohromnou image a pamatuju si, že když jsem přijel z oficiálního představení tohoto modelu, tak jsem kolegům z prodeje, dá se říct, nařídil, aby objednali 20 těchto vozů, aniž bychom neměli zákazníky, protože jsem věřil, že je prodáme velmi dobře a rychle. A nikdo mě tenkrát nevěřil a musím říct, že jsme je objednali a to, co jsem si myslel, se potvrdilo. Zákazníci o něm projevili ohromný zájem a ten model byl v podstatě jeden z velmi úspěšných a myslím si, že značku Volkswagen v té době nastartoval do podoby, v které je dneska. Co vás ve volném čase nabíjí energii právě pro vymýšlení organizování velkých akcí a řízení vlastně firmy? Tak mě hlavně nabíjí to, že dělám práci, která mě baví, tak tím bych asi začal a pak v podstatě nepotřebujete nic okolo. Samozřejmě to není tak, že chodím do práce, ale dneska rodinný život je taky důležitý a samozřejmě, co mě baví, tak je cestování. Kde jste byl naposledy? Naposledy jsem byl v Japonsku a díval jsem se tam, respektive byli jsme tam na návštěvě automobilky Mazda.
Takže jsem viděl celý výrobní proces, viděli jsme logistiku, viděli jsme showroom Mandy v Japonsku a určitě je to něco zajímavého, něco, co mě obohatilo a co budu rád vzpomínat. Proč si myslíte, že by zákazník měl využít služby zrovna u Laude Auto? Tak to je dobrá otázka. Já se domnívám, že spokojený zákazník, na kterém nám zejména záleží, tak může ocenit kvalitu našeho personálu, našich kontaktních kolegů, ať už z prodeje, tak ze servisu. Domnívám se, že jejich osobní přístup, jejich nasazení, jejich zájem řešit problémy zákazníka je to, s čím může být spokojen. Doporučil bych, vyzkoušejte nás, uvidíte. Na druhou stranu i nespokojený zákazník může být, pokud ten nespokojený zákazník se ozve, uděláme všechno pro to, aby spokojený opět byl. A věřím tomu, že za těch 25 let, co tady jsme, takže ta práce za námi je vidět a chtěl bych taky poděkovat všem kolegům, kteří tady u nás ve firmě spolupůsobí. Někteří jsou tady se mnou v podstatě těch 25 let. A poslední otázka, máte ještě nějaké osobní výzvy, které byste si přál, aby se splnily? Mám jednu takovou osobní dlouholetý přání. Nevím, jestli vám ho mám říct. Ne, mám dlouholetý přání a možná výzvu, třeba to nikdy neuskutečním z časových důvodů, ale docela bych rád někdy vyzkoušel autem objet kolem světa. Tak já děkuju za rozhovor. Taky děkuju.